úvod nebyl ten nejlepší. Říkali jsme si, že musíme hrát jednoduše, ale bohužel jsme zase vymýšleli na naši a jejich modré zbytečné ztráty a strávili jsme většinu času u nás v pásmu, no, z toho pramenili ty góly. Jo, ale takové si musím hodnotit pozitivně, být proti tak dobře organizovaným týmu 3-0 dole a vrátit se a v overtimeu to vyhrá 4-3, to je obrovský charakter tady toho týmu. Furt jsme dotahovali, celý zápas jsme prohrávali, vlastně tam jsme měli nějaké chyby a pak jsme se dotáhli na dvoubrankový, že jo, pak na gól a myslím, že jsme to otočili, jako šli jsme si zatím. I přesto, jaký to mělo průběh, tak nakonec ten zápas je náš za dva body a myslím si, ukázali strašnou týmovost a takového ducha týmového a bojovnost i za stavu 1-3 a dokázali jsme ten zápas otočit hlavně tím týmovým pojetím a ukázali jsme, že to umíme. Z 0-3, ne z 1-3, ten obrat je fantastický, už jsi to zažil někdy takhle velký obrat? Z 0-3 dokonce, no. Nepamatuju si možná třeba jo za kariéru, ale nespomenu si, jestli se to někdy stalo a je to něco krásného potom v té kabině a ten pocit toho, že zvládnete ten zápas takhle otočit, tak nás musí určitě nakopnout i do dalších zápasů. Já nevím, kdy se mi to naposled stalo, že bychom takhle otočili zápas až už s kýmkoliv, ale jak říkám, obrovský charakter, nikdo se nevykašlal, dva góly v oslabení, to je obrovský plus pro nás. To se cení, musím si to pamatovat. A říkám, lepší by bylo doma hrát to v klidu, no, ale zaplať pánbu, že jsme to otočili a ukázali jsme, jaký jsme tým. Jak jsi vnímal, Kubo, teďko ty dva zápasy rychle za sebou, včera večer jste byli ještě ve Varech, dneska už doma? Já bych řekl pravdu, tak mě to nevadilo, jako nevím, já mám rád, to jsou jako zápasy playoff a mě to nevadí, no, já jsem na to připravený to jako po té silové stránce, takže mě to nevadí a naopak se cítím líp, protože soupeř je unavený. To je takový náročnější, ale já si myslím, že je to stejný jako playoff potom, když se hraje a není to žádná úplná novinka, takže my jsme se na to dobře připravili, si myslím, a měli jsme dobře zařízený plán na dnešní den od rána a každý si to přizpůsobil tak, jak potřeboval a myslím si, že s tím problém asi nebyl. Jak bys popsal ten tvůj gól z prodloužení? Byla to mířená střela nebo jak bys nám to popsal? A zavřený oči klasicky, zavřený oči a zaplať pánu, že tam spadlo.